Vítejte u dalšího dílu pořadu, jaké je to vlastně nevidět. Dnes na tradiční téma mimika. Tohle téma mě napadlo v souvislosti s nedávnou diskuzí na Facebooku, kdy jeden se zrakově znevýhodněných uživatelů sdílel nesmírně zajímavý příspěvek. A to konkrétně, jak osoby se zrakovým handicapem ovládají mimiku tváře. Jestli se dovedou usmívat, mračit, mrkat a jestli dovedou reprodukovat vizuálně nějaké emoce v obličeji a ve tváři, případně koulet očima a tak dále a tak dále. Tato nezávazná diskuze vznikla na základě krátké ankety, kterou publikoval nejmenovaný uživatel na Facebooku, a vyšel z ní tenhle ten závěr. Mnoho uživatelů se shodovalo v tom, že pokud bojují se zrakovým handicapem od raného dětského věku nebo od narození, nemají představu o tom, jak mimiku správně používat. A to včetně úsměvu, mračení, koulení očima, mrkání, pozvedání obočí a tak dále a tak dále. Protože tahleta metoda, tahleta schopnost vzniká učením. To znamená, že pokud jste ve vývoji, pokud jste prostě děti v raném dětském věku, tak tyhle ty prvky úsměvu, mračení a tak dále okoukáváte od rodičů a postupně se jim učíte. Zatímco pokud nemáte možnost tyhle ty prvky mimiky nějakým způsobem okoukat, tak je velice komplikované se této dovednosti naučit a potom ji v praxi používat. Naproti tomu vyjádření zrakově handicapovaných uživatelů, tedy osob, kteří přišli o zrakové vnímání v pozdějším věku, ať už v průběhu dospívání nebo v dospělosti, má zásadní povědomí o mimice a ví, jak s tímto jevem pracovat a jak mimiku využívat v praxi. Nemusí to být ideální, ale pokud jim někdo řekne, ať se usmějí, zamračí, zvednou bradu, pozvednou obočí, tak dovedou navodit ten správný výraz, který je v dané situaci potřeba. A nyní bych vám chtěl říct, jak to já osobně mám s mimikou a jestli tuhle tu činnost dokážu využívat. Uvědomil jsem si, než jsem začal nahrávat tento příspěvek, že tohleto téma je nesmírně zajímavé a že mnozí z vás, co posloucháte tyto podcasty, si to nedovedete vůbec představit. A není taky divu, protože vy s mimikou a se vším, co ji doprovází, žijete od narození a nějak vám to připadá přirozené a nedovedete si uvědomit, že nevidomý člověk může mít problém se usmát, může mít problém se zamračit a proto třeba i na fotografiích mnoho zrakově handicapovaných uživatelů má takové zvláštní výrazy, neutrální, mračící se, protože tito lidé mohou mít právě problém s tím vyvolat ten daný stav obličeje, který je na danou fotografii potřeba. Takže já, protože nevidím od svého narození, konkrétně, jak už jsem tady dřív zmiňoval, jsem se narodil v 6. měsíci, místo v 9., tak já nemám vůbec představu o tom, co to mimika je a jak funguje. Určitou představu jsem si udělal pouze na základě textového popisu, ať už z komentářů jednotlivých filmů nebo z určitých smajlíků,
teďka na chytrých mobilních telefonech, ale přiznám se, že i když třeba posílám nějakého toho smajlíka, tak i když mi to čte ty výrazy těch jednotlivých smajlíků, kdy prostě mi to třeba píše usmívající se obličej, široce usmívající se obličej, nebo mračící se obličej, obličej koulející očima, obličej vyplazující jazyk, blablabla, bla, bla, tak nemám moc představu, jakého smajlíka v jednotlivých situacích používat. Protože tím, že nemám okoukanou tu mimiku tváře, tak já vlastně nemám vůbec představu o tom, jak se lidi tváří a nedovedu přiřadit ty jednotlivé smajlíky k jednotlivým emocím osob. Což pro mě může představovat někdy problém, takže zatímco vy používáte smajlíky úplně v pohodě, tak mně trvá delší dobu, než vždycky okoukám nebo odposlouchám posílané smajlíky od jiných osob a snažím se nějakým způsobem vymyslet, kterého smajlíka v dané situaci použít, aby odpovídal tomu, čemu by odpovídat měl. No a obrovský problém s mimikou mám třeba při focení. Já osobně nemám problém s focením, nemám problém se vyjadřovat na kameru, protože prostě nevidím žádné světýlko a nějaké mi jedno, jak jestli jako se na té nahrávce výsledné mračím nebo tak, ale většinou mívám problém při focení, když máme mít nějakou fotku, ať už je to třeba fotka na svatbě nebo fotka na nějaký doklad, tak mívám problém s tím, že nedovedu navodit ten výraz, který se na dané fotografii nebo v dané situaci prostě hodí. Takže fotografové se mnou mají celkem zásadní problém, protože, nebo i třeba rodina, oni mi třeba řeknou, usmívej se, jenomže já to prostě neumím. Já jakoby mám problém upravit tu tvář nebo prostě ty rty do podoby, ve které prostě by se usmívali. Já jako vím, co ten člověk po mně chce, ale nevím, jak to mám udělat. A tímhletím způsobem se mohou s mimikou potýkat i další zrakově znevýhodněné osoby. Tím chci závěrem říct, že pokud narazíte na někoho se zrakovým znevýhodněním a bude se vám zdát, že se tváří divně, třeba na fotce nebo i v reálu, třeba na ulici, tak to nemusí být způsobeno tím, že by ten člověk měl nějaký špatný den nebo že by se mu něco nepovedlo, ale může to být způsobeno také tím, že vzhledem k tomu, že se nikdy nesetkal s mimikou, tak neví, že vůbec se tak tváří, protože nedovede tu svoji mimiku v obličeji žádným způsobem ovlivnit, protože vůbec neví, jak má tuto situaci ve skutečnosti řešit. Tolik za mě, já vám popřeji pěkný den a budu se na vás těšit u dalšího dílu tohoto pořadu.